Ahoj, u 25. dílu z Minecraftu Galactic Science. Dneska se podíváme na další úkoly a máme jich tady požehnaně. Minule, když jsme byli v díře pro ty spawnery, tak jsme zemřeli, vybouchl nám tam creeper, takže jsme splnili poslední úkol. No a tohle to bychom měli mít celý. Další úkol z 90% máme hotový a jediný, co nám chybí, je raketa trojka, Tier 3. No a to by taky neměl být problém. To bychom mohli ještě dneska stihnout. Takže stačí jen tady předělat si Tier 3 a potřebujeme tyhle ty heavy booty plate Tier 3. Ty se tvoří z kompresovaného dešu, takže se vezme ingot a dá se do kompresoru, vytvoří se tehle ten kompres deš. No a tyhle ty heavy booty platey známe, to je zkompresovaný netherite a heavy booty prvního týru, který se tvoří ze steelu, aluminia a bronz. Bronz se tvoří z kupr a z tinu. Takže si to dáme vypít. Tedy zkompresovat. A dostaneme z toho krásný třetí tier plate. Takže takhle to bude tady kompresovat. No a tady jsme se snažili vytvořit polytool a máme tu čtyři staky. Takže si je vezmeme. A můžeme teďka v tom Galactic vytvořit právě polytool. A potřebujeme takhle čtyři carbon nanotube. Podíváme, kde se to dělá. Chemik syntetizátor, takže tím pádem tady. Bohužel takhle to nejde, takže to musíme ručně. Úkol další splněný. Takže to byl tenhle ten. Helium nebo beryllium. Dáme beryllium. Jediný, co nám zbývá, je tady. Máme to hotový. Jo, to máme hotový, takže tohle ten celý komplet máme hotový, takže nám chybí jen ta raketa, která už se nám tam snaží udělat. Solar panel 2. No a dalším dílem bychom si mohli ještě zvětšit tyhle ty kapacitátory na tu hájk. Takže to vykopeme jednu. Tady jsme si nechali dělat vibrant alloy, to je energy alloy plus perla. Budeme potřebovat tady čtyři 8, protože máme dvě.
Tvoří se to z těch cívek. A my ji už nemáme moc, takže si vytvoříme jiný. A železa. Takže po 16 to je hodně. Celý stack bude stačit. Teď se nám to trošku rozházelo. Tady je. Takže potřebujeme octite a to je glowstone. Ještě nějaký glowstone. Těch taky 8. No a vytvoříme si první tuhle tu High Defin Power kapacitátor. Jo, vytvořil jsem si tady kompresor, abych nemusel ze všem chodit tak daleko, vždycky nahoru a zase dolů. Takže máme tu 30 milionů a takže jsme si vytvořili jednu tu powerbanku a podíváme se, jestli bychom nemohli vytvořit ještě další. Máme tady tyhle, takže musíme ještě vytvořit dvojkovej. A to je z Alont a z Power. Takže. Squall Dust. Máme jich 10. A tady jsou 4 a musíme dojít si ještě pro jednu tu kapacitu banku Adventure. Máme tu 50 milionů RFK možnost uskladnit. No a podíváme se ještě ven, jak jsme minule pokročili s tou trapkou. Udělali jsme tam změnu. Protože tam ta motorka moc nefungovala. Občas tam něco spadne, ale
Máme tady ty bodce, tady se měl spawnovat nějaký ten mob. A na těch bodcích se měl zabít, jenomže ono to funguje tak pomalu, že to bylo špatný. Takže vedle jsem si postavil znovu tuhletu, ale dal jsem tam Crash Air. No a vepředu máme tady bodce, který nám zabíjejí. A tyhle ty musíme z boku. Vacuum Hopper nám sbírají ty itemy. A Vacuum Hopper má takovou vlastnost, že má pouze jen tři políčka kolem sebe sbírá. Větší dosah nemá. Takže proto jich tu máme. No a tady se nám to pěkně uskladňuje. Jen budu muset pak udělat s tím tím něco. Protože toho je tolik, že pravděpodobně asi to budu vyhazovat. Tamhle pravděpodobně došla sekírka, takže to tam dodáme ještě. Myslím, že už tam máme poslední v zásobě. Takže raketa nám asi dojela. Ano, dojela. Takže se podíváme, jak stavíme raketu. Vyhodíme tady nepotřebný materiál. Železo sem, redstone, dřevo, případně tohleto sem dáme a ostatní si necháme u sebe. Já ještě dám tu knihu, abych nezapomněl. Vrátím ji do syntenzátoru. A jdeme na tu týr trojku. Takže týr 3. Takže potřebujeme redstone a čepičku. A máme špičku. K tomu 10 plateů, které jsou pod tím. Pak máme tady Compressed Meteoric, Heavy Duty, Field
a žlutou vlnu. Žlutou vlnu. Tady je vlna. Co tam bylo dál? A meteorik. Meteorik nemáme. Ale to by neměl být problém. Tady si vezmeme 4. 8 vlastně. Vyrobíme si ještě kanistr. Právě výhoda, když je to takhle dole, tak máme to hnedka vyměněný a můžeme jít dál. Protože tady nejsou ještě všude vzduchové bubliny a nějak moc dobře nefungují. I tak mi to ubírá vzduch. A tady máme heavy, duty, dvojku a nebo titánium. Takže tu dvojku. To jsou další 4. Nemáme tady žádné. Máme tady. Heavy duty. Tady je heavy duty. To je jednička. Aha. Tak proto. A tohle je jednička, to je v pohodě. A tohle to není v pohodě. Takže titán a steel. Šest titánů. Dva steely. Podíváme se, jestli máme tady někde kanistr. Ano, máme. Jeden bude stačit, vždycky ho naplníme. A půjdeme si pro ten meteor kompresovaný. Takže dál máme dvě kytičky. To dáme na tu vlnu. No a jdeme naplnit kanistr. To uděláme tady. Dokončíme druhou tuhletu. Máme dvě. Takže už jen motor. Tlačítko. Stoune. Přesadlo. Jedno tlačítko, tin kanistr, podíváme se, jestli nemáme nějaký takovej, máme. A zase tenhle ten plate, to potřebujeme, to není tin. Jeden kompreset.
tyhle ty hely, to je mezmeterek. A máme tady jen jedničkový. Takže budeme potřebovat ještě meterek. Čtyři kousky. Takže čtyři. Bronz. A aluminium. Se nám to tak se používám. Podíváme třeba na teleport, protože dochází nám déš a už to nemáme tolik. To je dál. Ano, 13 déše máme, takže a pořád lítat na Mars, to není ono. Když se můžeme teleportovat. Tady to mám prázdný. A tady se to pořád nabíhá. Poslední část rakety. Čtyři kousky. A k tomu patří tyhle ty bedny, česky. A my nemáme dřevo. Tady určitě nějaký bude. Takže jsou to klasicky, jo.
No a teďka to můžeme jít celý smontovat dohromady. Takže workbench, moon buggy, tier 2, cargo, tier 3. No a špička, 10 plateů, motor, zážeháky a palivové nádrže a nezapomenout česky. Máme všechno plný a můžeme a máme raketu. Jen si musíme zase udělat launchpad, přistávací plochu, nebo odpalovací, tak myslíš. Takže to dáme ostatním raketám a jdeme se podívat na ten teleport, ten si vezmeme sebou a ještě airlock vyhodím. A podívám se RFTools, je to myslím. Jo, je to. Takže Ender Pearly, Machine Frame a ten se je z Ironu, z Lapilus a Goldu. Underpearl a z Goldu. A ze železa. To je tady. Tak ještě jednou. Máme čtyři. Redstone jsme zapomněli. Jeden na zemi. Tři kousky. A musíme vyrobit ještě další tyhle ty. Jo, my nemáme už železo. To je taková spotřeba. Nevadí. Máme toho tady habaděj. Takže může být velká spotřeba, ale my to utáhneme jako nic. Tři kousky, šest kousků, takže pět. Akorát. Další je přesně na obráceně je to. Aha, Ender Pearly. Ještě větší spotřeba, ale vyplatí se. Tomu Dailing Davis a potřebujeme tady tyhle ty, to je 6 a potřebujeme nějaký tyčky a více těch
Perla. A pořád nám skáče jedna pouze. Co se dá dělat? A máme tři. Jelikož potřebuje k tomu energii, takže si to někde dáme tady. Jo, tady by to možná šlo pro začátek. Pak umístíme to časem úplně jinam. To není ono. Aha, tady je to. Takže jedna, druhá, třetí. Teď se podíváme dovnitř. Moon, moon. Ha. Dial Star Connect. Takže to je odkud kam? Vyměníme si ještě tenhle ten. Zkusíme si radši trochu energie a nějaký kabely, kdyby náhodou se nám to tam nepodařilo a přistáli bychom úplně někde jinde, tak ať si můžeme vrátit zpět. Vyházíme nepotřebné věci. Tyhle ty nepotřebné věci do baťušku. A jdeme se jakoby teleportovat. A my jsme se teleportovali odsud sem. Name. In. Out. Jo, takže vidíme tu vstupní, výstupní
a rozdíl je právě tohleto. A můžeme to dát jako favorit a tohleto. Ne, tohleto není, co jsem si myslel. Takže to funguje dobře. I když máme, vyzkoušíme to na krátkou vzdálenost, ale mělo by to fungovat i z měsíce na měsíc. Energii tu máme hromadu, takže... bych se neměl bát, že to fungovat nebude. No a co bychom dál mohli poudělat? Máme teleport. No a brzy bychom se mohli podívat na tu jinou planetu než na Mars a Měsíc. A podíváme se ještě na Store. Kvibit, kvibit, Storehouse, to zní zajímavě, Titan, Ingot, máme nějaký Titan Ingot, máme. Nemáme. Takže se podívám, jestli máme v zásobě prvků. Titanium. Tady máme. Teď si to složíme. Titány. Co dál potřebujeme? Item fabrikátor. A myslím, že ten item fabrikátor bude poslední, co si složíme dohromady. A... protože další věc už nestihneme. Jak se to tvoří? 4, takže 1 a 3. Dobrý. Pak je tu stone a cobblestone a insect. Máme ještě nějaký insect. Máme jich až. Tady nahoře. Dostaneme z toho 8. Takže nám stačí 6 kousků. Tyhle ty 2. No a poslední je Nether, Darkstone, to jsou tyhlety, a Crystal, takže... no a budeme mít i ten fabrikátor. No a pravděpodobně to bude chtít nějaký RF kasy. Takže třeba sem. Jo.
Tore a Planck, to je silicia a papíra. Silicia se tvoří z blok kvarcu a z písku. Takže písek tu máme. A blok kvarcu. Akorát na blok kvarcu. A takhle se netvoří blok kvarcu. A jen čtyři, aha. Tak to je dobrý. Takže silika je z písku a plus ten papír. Jeden papír. Takže metr můžu vrátit kvarci. A dostaneme siliku. Čtyři dokonce. A mám Barry Blank, circuit. A k tomu potřebujeme nether kvarc a titánium. Takže ještě jedno titánium. Já si myslím, že si jich vytvořím asi víc, protože takhle. My jsme jen to pořád. Já vrátit knihu. Titanium a Nether kvarc. Tak ještě jdeme pro Nether kvarc. Máme tady málo Darkstone. Takže to budeme muset pak ještě dodělat. Měli jsme trošku větší spotřebu u toho, než jsem předpokládal. Ale je hotovo. Takže kvarc a jedno titánium. A to bude první část. Horní řádek budeme mít hotový a spodní řádek si už necháme na později. Nějaký zabuglí. Tak doufejme, že to nějak ještě rozjede se. No a tímto bych se tedy rozloučil s tím krásným bugem.
No a podíváme se, dokončíme si to příště, tohleto. Slunce ještě nad hlavou, takže se uvidíme u 26. dílu potom, kterým si to dokončíme. Pokud se vám to líbilo, dejte palec nahoru. Jestli nemáte odběr, můžete si ho dát, budu velmi rád. A kdybyste měli nějaké připomínky, náměty, pište dolů do komentáře a já si je přečtu. A když budou zajímavý, tak o nich řeknu a případně si uděláme. Tak děkuju, čau.